Dobrý den. Dnes nás čeká prohlídka rodinného domu na Zahradním městě. Jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a nyní vám ukážu nový dům na prodej. Řadový rodinný domek anglického stylu na Zahradním městě. Dům je situován jen pár minut od parku Malinová Chrpová a 10 minut od přírodního parku, odkud můžete podél Botyče pokračovat až do Hostivarského lesoparku a pak klidně dál až do Průhonického parku. Pojďme se teď na dům společně podívat. Rodinný dům o přibližné velikosti 160 metrů čtverečních stojí v ulici Jiřinková a je orientován na jih na zahradu a na sever do ulice. Dům má 3 nadzemní podlaží a sklep. V přízemí je situován obývací pokoj a kuchyně se vstupem do zahrady. V patře jsou 2 ložnice a koupelna a v podkroví je prostor pro vestavění dalších 2 ložnic a koupelny. Vzhledem k lokalitě a dispozicím se jedná o skvělé rodinné bydlení. Pro více informací nebo prohlídku mě neváhejte kontaktovat.